Wingardium Leviosa to bylo. Můžu to zopakovat? Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa, pojď. Kde by to bylo? Říkají Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Super, tak si to vyzkoušíme, jo? Tu huku, jak se má držet. Ať to pak není sranda. Jak stojíš, tak zůstaň tam a třeba ten klacek, zkusíš to na něj, nezaměřňaň ho. Tak, jednou rukou se drží hulka, to není tenisová raketa. Tak, řekne zaříkávadlo na hlas a pomaličku budeš hulku zvedat, jo? Ano. Uvidíme, jak to půjde v praxi, teoreticky to teda už máš nacvičené. Pojď, zkus to. Na hlas, Wingardium Leviosa. No. Wingardium Leviosa. Super, a pomaličku to zvedej. Pomalu, nesmí ti spadnout, tak a teď ho polož, ale nesmí ti spadnout, musíš ho jemně položit na zem, no, dolů dávej hůlku, pomaličku klesej, ještě dávej dolů hůlku, ještě pomaličku pokladej, pokladej nížej, dávej níž, super, gratuluji, trošku v kozeně máš úspěšně za sebou, tak můžu vrátit tam, když jsi přišel.